Hast du dann dort auch was? Ne. To nebude koníček. To nebude. No, vidíš. Tak. Kas se to máš? Hopsa. Já mám koně, pravý koně, to jsou koně mý. Já mám koně, pravý koně, to jsou koně mý. Když já jim dám obroku, oni skáčou do kruku. Já mám koně, pravý koně, to jsou koně mý. Dobrý. Ty to jaj spolnit. Anečky. Krásně ti to kope. Že? Dáme Kozáček. Kde se stepuje? Chcete rybu zadarmo? Nabídka, která se neodmítá. Kafa? Zadarmo. Stavný tým. Tak jo, ne? Tak cel... Tak, nechceš to... To jo, ty máš to hodně. Jo, dva ještě. Můžeš trénovat na Vánoce. Nebo to zamrazíme na kameru Vánoce. Ne. To je škoda zamrazit. Je to čestný. Perfekt. Dostal jsem bonus od něho. Tak od té se to mohli vypnout možná, že? To neuteče na Máme tam kapelu.